Já vás zdravím u nového videa z Minecraftu z Alpha na modpacku. Jsem Alpha.cz a doufám, že se vám toto video bude líbit. Stala se mi taková nepříjemnost. První část tohoto videa bude taková nadabovaná, protože v první části toho videa jaksi úplně strašně praskal zvuk. Prostě to bylo hrozný, nedalo se to vůbec poslouchat, mě to úplně rvalo uši. Takže jsem si říkal, ne, tohle fakt to vydat nemůžu, ale zase protože se tady stalo celkem dost věcí, tak jsem to chtěl vydat, abyste věděli, co se stalo, jo. Takže toto není úplně pravý zvuk, ale je jakoby natačen až potom. Tam jsem ukazoval, že budu chtít potáhnout tam ty kabely, aby tam nebyly vidět. Říkal jsem, že jsem offscreen vydrtil a vypekl všechen tin, takže to je dobrý. Teďka popravdě řečeno moc nevím, co chci ukazovat. Jo, já už vím, tady jsem ukazoval, že jsem si uzdravil škorpiona těma krysama tam. Můžu se uzdravit buď těma normálníma krysama, nebo těma uvařenýma krysama. Já jsem teda použil ty syrový, protože proč to vypíkat. Potom jsem si tady udělal nějakou gumu, dal jsem si tam další. Tady ten cín už je kompletně vydělaný. Já totálně jsem vypotřeboval všechno. Elektřinu. Tak. Já myslím, že ukazuju, že jakoby to unesu. Unesu, to je kravina, pardon. Že ty 4 solární panely unesou ten jeden přístroj za chodu, ale že 2 potom už ne teda. Takže jinak samozřejmě už jsem si objednal nový mikrofon, který doufám, že už nebude tohle dělat, že bude trochu něco kvalitnější. Ten, co jsem používal, byl o něco starší, takže tak, no. Tady jsem říkal, že si vytvořím elektronický trítep. Jo, teďka jsem si ho vykraftil. Protože abych furt nemusel kraftit ty dřevěný kraviny, tak jsem si udělal elektrický, který nabiju buď v tom bedboxu, akorát tam nemám žádnou energii, takže to tam nedám. Takže to dám do generátoru. A to dám. Teďka si samozřejmě vezmu uhlí, protože generátor jde na uhlí. No, jak říkám. Tak, jdou. No, tak já tady to asi moc kecat nebudu, protože je to takový... Já moc nevím, co to mám říkat, já už si nepamatuju, co jsem tam říkal v tom videu. A prostě... Teďka jsem úplně mimo. Teďka popravdě řečeno nevím, co jsem ukazoval. Asi jsem ukazoval, že jdu vysát gumu, ale nevím teďka, proč jdu zase dovnitř. Asi jo, asi to uklidit. Třídil jsem to. Potom ale nebojte, tady takhle to budu říkat jenom asi 12 minut, tak zhruba tak ani ne půlku toho videa. Takže potom už to bude dobrý. Potom se mi to nějak zázračně opravilo, nevím jak. No a možná jsem měl blbě zastrčený jakoby jack do počítače, jako mikrofon blbě do počítače. Tak jsem teďka zkontroloval, jestli to mám dobře a mám to tam dobře. A jo, vlastně, jo, já už vím, co se teďka budu dělat. Já se teďka jdu dělat tady takovouhle jakoby
pilku, kterou potom používat pro no, teď jsem udělal hned diamantovou, kterou budu používat, aby se mohly ty abych mohl, jak to říct, že mi to úplně vypadlo, aby ty kabely nebyly vidět prostě, abych to tím tak úplně vypadlo, jako potáhl, nebo já nevím, jak to máme říct, prostě jo. No, vidíte, jak to udělám. Já jsem si vzal shooter. Udělám si tu pilku, no, diamantovou, protože jenom diamantová pilka může rozřezat shooter. Tak. Teďka si prostě do craftingu. Tak, ne, zase ne. Tak, co ještě potřebuju? Já už nevím. Jo, vlastně já nemám žádný shooter. No, takže už jsme zhruba v půlce tady tohohle blbýho natáčení. Tak se jenom tak tohle chvíli vydržte, potom už to bude asi lepší, doufám teda. Tak se zase takem nabilo, tady mám gumu. Jo, tady jsem se divil, že jsem tam měl jenom 63 té gumy. Že se mi ten jeden stack nedodělal. No. Tak už se mi tam dělá ten shooter. Jsem to radši vydělal, abych ušetřil trochu energie. Jo, teďka jste viděli, jak jsem to nařezal. A teďka jsem si udělal úplně ty nejtenčí, co můžou být. Teďka jsem ukazoval, že už to být to prostě nejde. Ta pilka se trochu opotřebovala, ale tak zase tak nemám, že je to furt diamantová pilka. Teďka jsem zkoušel, jestli to tam není už jakože v tom not items je tam jenom ten úplně nejtenčí. Protože ten se taky, nebo aspoň já ho teda používám nejvíc. Teďka si hledám i ty další jakoby vrstvy toho rozříznutí, aby se to teďka to takhle prostě zadělám. Akorát je to takový blbě černý, že to je nějaký bug, že prostě je to takhle černý. Taky tady vidíte, že se tomuhle trochu divím, ale že takhle, no teďka jsem se, že takhle jakoby normálně to vypadá, normálně prostě jo. Tak to dám, než to chci vykopat. Tak když se to vykope, tak jako item to vypadá normálně. To je normální, jako normální shooter. A máme se úplně prázdný bedbox, protože už začíná být tma. Tak jsem to takhle zadělal, tam už to bohužel nejde, protože tam je ten žebřík a nejde to prostě. Ještě tady jsem to zadělal. Tak a myslím, že už to vypadá líp. Tam ty kabely zase tak nevadily, protože prostě tak protože to je furt taková řídící místnost, jakoby jo. Prostě myslím, že se to tam mega hodí, udělat tam nějaký ty kabely a že to je celkem dobrý. Tak. Krásný nový den.
vytáhl jsem tam ty klasy. Jo, teďka se to zase nabíjí tady v tomto, tak proto to se to furt ještě hře nenaplňuje. Tady jsem si vzal ten tritap a myslím, že nevím, já jsem ho jenom viděl, protože já jsem stejně chvíli předtím, než jsem začal natáčet, jsem všechno gumu vysál, takže jsem tam sice šel a zase jsem si to rozmyslel, že stejně to nemá cenu. No, tak. U toho mikrofonu, který mám teď, kterým ještě natáčím tohle video a je to asi jedno z posledních. Já jsem totiž měl sluchátka s mikrofonem, ale to není úplně natáčecí. Ten mikrofon na to je to spíš takovej ten na Skype nebo na takovýhle věci, jo. Takže jsem proto to nebylo furt nebylo úplně nejlepší. Jo, a teďka jsem si dělal Flint and Steel, abych ten portál mohl zažehnout a jít do Netheru, protože jsem sliboval v minulém díle a nakonec jsem tam zapomněl jít. Takže tak, tady jsem zabil Creepera jednoho. Jo, jestli vidíte, jak jsem úplně krásně udělal ten portál, jo, s těma lapizovými blokama. Protože se mi tam jako fakt strašně líbí, jo. A tohle bude konec tohohle vykládání, takže doufám, že to omluvíte a teďka bude zpátky normální mluvení. Teďka se mi to trochu plete, ale u některých těch elektrických věcí v Industrial Craftu no já mám jídlo, já vlastně mám tady chleby. Ale že bych si zašel pro nějaký myš ještě, ale vezmeme si ještě myšku. Mohl bych tam jít i na škorpionovi. Což se ale bojím a nechci, aby mi umřel. Kdybych s ním spadl do lávy, to by byla škoda. Co? No, asi jo. Ještě... Počkat, to mám tady, to... Jo, tady mám ty myšky. A ještě vezmeme toho pšterosa a mám takový nekalý úmysly s ním v Netheru. Hodně nekalý. Čekat ještě toto. Semka nám ještě toto. Ještě toto dám semka. Cobblestone si můžu nechat. No, toho si tam možná i jakože nechám tady. A brnění si musím vzít. Mám ještě vůbec nějaký? Nebo se mi už kompletně zničilo? Tady mám to škorpioní, to si bych si vzal. Tak, botičky. Kolik mám těch? Hergo 3. Sakra. Tak já si udělám tady ty z toho. Sice budou vypadat jako úplný vymaštěnec, ale to je jedno. Hustý, z toho jde udělat vlna, jo? No, to by se mohlo někdy hodit potom. Tak uděláme si pěkný bodky. A mi se ta helma moc nelíbí k tomu červenému. Si udělám i takovou. Kolik přidává helma? 1 asi? Jo, 1. A diamantová 1,5. Takže to zase takové. Ježíš, já v tom vypadám jako eskimák. Jako někde na severním pólu. Ještě možná, jo, já vím, co si ještě udělám. Ještě tady mám. Doufám, že to ještě dneska stihnu jít do toho Netheru vůbec. Tady mám ještě to. Když dám tady usage na to. Hergot. Tady takhle. Usage. Jo, takže když si mám vezmu 3 a diamantový meč, tak si udělám takový super škorpioní meč.
A já tady 3 mám, což je super. Diamantový meč mám, ale předpokládám, že bude muset být novej, což je blbý. Nebo já to zkusím, ale podle mě to nepůjde teda. Nebo možná půjde, ale bude trochu zničený, ale podle mě to ani nepůjde. Jo, nepůjde, to musí být novej. Jsem čekal. No, škoda, no, že musí být novej. Ale zase škorpioní meč. Ho. Brutálně krutý. Počkej, ještě kabely. Tak jo. A jak může mít? Ještě bych si možná udělal krumpáč novej. Už nechci teďka, já už dneska jsem spotřeboval strašně moc diamantů, takže už je nechci moc používat teďka. Bych měl zase něco asi natěžit, protože teďka toho mám už celkem málo těch diamantů. Už jenom 11, jo, což je dost málo. Tak jo, slavně jsme si zažehli portál a huge, můžeme do něho vskočit s trojitou otočkou. No, tak to bylo fakt strašně super. Oh yeah. Jsme tam. Tak doufám, že na mě hned nezačnou útočit všechny yeah. Tak jo. Tak nedr, no, co si přát. Jo, tam je černý. Hele, ohnivý škorpion. To bych možná... Oh. Počkej. Cheater. By ho možná i zabil. Protože z něho je taková nedrováta. A jak vidíte, já mám tady mod na to, že se mi spawnujou jakoby orečka. Spíš generujou orečka a i v nedru. Takže proto jsem si dělal ještě nový krumpáč, abych to tady mohl vytěžit. A toto je, myslím, že koule, jasně. Toto je třeba zlato. Akorát nevím proč, ale jednou, když jsem hrál jakože svůj, jenom soukromý single player. Co to? Najednou se to svítilo. Tak prostě jsem, jo, teďka zase. Koupal jsem uhlí a najednou boom. Jo. Prostě, jo, zase. Co tam je? Já vůbec nevím, co to je. Ale je to dost jako štvoucí, takže já to uhlí v podstatě nikdy nevykopuju, protože nestává se mi to tady jenom uhlí, ale ta převážně uhlí se mi to stává, že prostě... Oh. To je To je co? To je nikolit nebo tin? To je tin, takže ten si vezmu. Nikolit fakt nechci, ale ten bych si tady vzal. Tak jo. Slyšel jsem blaze. Au. Jo. Takhle jo. Tak pojď zkusím. Hele, jo, to dává poison, to je super. Ne, co? Jo, počkej, to není blaze, ten kůň podle mě. Čau. Podle mě to dělá víc zvuk jako kráva, ale to je jedno. Takový detail, no. Tady by ještě krysa, taková tučná. No, tak bylo z něho tady to. Z ní spíš tady to divný srdce. Co je toto? Počkej, uhlí. Mně by se uhlí hodilo, takže já to chci to vykopat co nejrychleji. A vždycky jakoby uslyšíte, jak začne jakoby syčet TNTčko, jako když ho zapálíte, jo, vždycky. A bylo jednou boom, jo. Ale když jsem to teda jako poprvé se mi to stalo, já jsem se tak like prostě, já jsem jakoby redstone. Jo. Divný. Já jsem jakoby slyšel to syčení, ale vůbec jsem nevěděl, co to je, protože že jsem jako, teď creeperové nebývají v nedru, jo, tak jako co to sakra je, jo. Creepové v nedru to ne, pokud jestli by to byl nějaký nether creeper, jo. Ale nakonec prostě jsem
kam si jsem jako nemohl, já jsem neměl žádný jetpack, jo, takže jsem byl ještě jakoby zakopaný někde v takové skále, takže jsem v podstatě neměl kam jít, jedině do lávy, což jsem jako nechtěl. No takže, jak si jsem tam bouchla, a naštěstí mě to nezabilo, jo, takže. Ale jako, já jsem se tak lek prostě, jak to začalo jenom syčet, jo. To je úplně strašný. Takže tak co tady máme? Tady máme krysy. Já bych chtěl najít. Počkej, já vím, co si vezmeme. Oj. Zase redstone. Nechápu, od kdy z krys spadá redstone. Jo, ohýnek, super. Tenhle se... Oh. Počkej, nepadej to ohně. Jo, ohýnky. Ohýnky jsou dobrý. Se určitě hodí. Tady tyhle nejsou cheatovaný, ty se vypadají z těch ohnivých monster. A nejenom z těch krys, a i z těch koní padají. No, občas oni spadají z těch koní prostě. A ještě jsme udělali fail, že jsme si neoznačili portál, což se teďka vrátím, dokud od něho nejsme moc daleko. Ale kůň. Tady nahoře je. Takže tady si udělám waypoint, protože bych ho nechtěl ztratit teda jako. Takový divný, se mi tady moc nelíbí, jak prostě najednou boom dolů hned. No. Čekaj, jak se dělá. Waypoints. Add. Jo, růžovej, to samozřejmě beru. A potom portál, strašně originální název, portál. Růžovej waypoint, to je super. V Nedru se podle mě ten jetpack hodí snad úplně nejvíc, jo, protože tady furt letíte do lávy, mám jetpack, takže v pohodě si prostě zase slítnu pěkně, jo. Letíte do lávy, mám jetpack, takže zase vylítnete, jo, je to takový... No, to je takový blbej ghost, no. Kdybych neměl ten jetpack, tak se to kope úplně mizerně. Ono se to kope mizerně i s tím jetpackem. Jediné, co jsem ještě nenašel, tak myslím, že to bylo jediné, ale nevím, jestli jsem nenašel ještě něco jiného, ale to si určitě vím, že jsem nenašel ještě nedrový diamanty. Nevím, jestli tady existujou, ale myslím, že by měli, ale ještě jsem je tam nenašel vůbec. Že nevím, třeba když by... Šošmaria, já na to kašlu tady na tohle. Si vykopu tady tenhle. Ještě se s tím nedá kopat ani pořádně. Ale další to se zabiju. Tady to. A tady tyhle, tady tím malý. Mama cube, pustý. To je nějak moc podezřele moc monster. A není to tady. To musí být někde tady je nějaká jeskyně podle mě. Zabij ho. Ježišmarja. Malí škorpioni. Ježiš, já si ho... No, bezva. Tak mám další škorpiona, ale já vůbec nevím, jak mám pojmenovat. Já nechci škorpiona. Nechci. On mi sežral myši. Ty. To bylo moje jídlo, ne tvoje. No bezva, no. Mám ještě chlebíky. Svině jedna. Au? Proč by mě ten pigmen? Au? Jak to, že proto mě ten pigmen, teď jsem mu nic neudělal. Utop se tam. Jo, ale já jsem nechtěl našvat pigmeny. To jako... Není moc taktický, ale já jsem nic neudělal, pokud vím. Nebo možná jsem do nich třískal, ale to bylo omylem. No, ale mi to asi jedno, jestli to bylo omylem nebo ne.
Tady si aspoň vykopu to uhlí. Možná jim vadí, že mi tady kopu uhlí. A zase. Bum. Takhle mi všechno to uhlí exploduje a pak nic nemám. Nemám nic. Mě to nepálí? Pálí, ale že nějak krátko. Zase. Další. Myslím si, že slyším ještě. A gast. Slyším gasta. No, ale proč jsem si sem vzal toho pštrosa, jo? To se asi můžete ptát, nebo se taky nemusíte ptát. Já to budu mít asi tady. Tak jo. My sem prostě dáme to vajíčko pštrosa. Kde je ten gast? Dáme ho sem. Dáme k němu takhle točku pěkně, aby to bylo osvětlený. No a já to teďka střihnu a počkáme, až se vylíhne. Doufám, že to nevyfailím, že se mi stane, co chci. No, takže to střihnu. Teď. Takže jsem tu zpátky. Už se vyklubal. A já, no, jak vidím, je to správný, co jsem chtěl. Teďka si ho pojmenujeme. A teďka nevím jak vůbec. Jsem ještě nepřemýšlel, jaký má jméno, protože jsem ani nevěřil, že se to vůbec vyklube. Já nevím, můžeme mu dát třeba jméno třeba Pštrosák. Což ale není moc originální. A jo, já už vím, Alfa Pštros, to je jasný, že jo, když jsem alfaman, tak to bude Alfa Pštros. Alfa. Sakra. Alfa Pštros? Ne. Co to je? Alfa Pštros? Já nevím nazvat Pštros. Pštros. Alfa Pštros. No, to vypadá tak jako chudě podle mě hrozně. Nějaký Alfa Pštros. No, to už lepší. Aha, tak jo, máme. Ale já udělal velkou a zásadní chybu. Počkej, já tady zastavím. Počkej, co to je? Drkoul, to ne. Já ho zastavím, aby mi nezdrhl. Podle mě on může skákat hodně. Ne, hlavně neskákej do lávy. Ježiš, to je debil. Ježiš, tak já se jdu co nejrychleji pro sedlo. Rychle, dělej. Portuj mě. Doufám, že mi tam nezemře. To by mě fakt jako výslovně naštvalo. No, co naštvalo, já nebudu říkat, co by mě to, ale jako... Cože, já nemám železo? Děláš si srandu? Prčic. No, rychle železo. Šup. Já jsem dělal takovou velkou chybu, že jsem si to neudělal to sedlo a nedal si to tam. A... Tak. No, dobrý. A teď rychle zase zpátky do nedru. Ježiš, teď se sobou creepři všude dole podle mě. Joloj. Ježiš, takový ultrafil, jestli mě teďka zemře tady někde. Ne, slyším ho. Jo. Dobrý. Jo. Pojď na mě. Jo. Mám ho. Mám štrosa. Haha. Super. Haha. Ten. Au. Neprčit. Nepadej. A tady jsme. Je to nebezpečný.
Teďka musíme stačit do portálu. Au. Už, jo. Myslím, že už ho to vzalo, takže jdem za ním. Jo, mám to pštrosa, hej, to je tak super. Dobrý, já teďka rychle odtud, než... No pojď nahoru. Ježišmarja, bych měl udělat nějaký pštrosý výběh tady. Asi... Ježišmarja, on neumí vycházet schody, nebo to neumím já? Aha, ty sám nevejdeš, co? To je ten problém. Jď za mnou. Počkej. Hergot. Tak. Já nevím, kam tě mám dát. Si budeme muset zvýšit ten... To se kopě pomalu. Jsme si vlastně pomohli. Ježiši, jsem to rovnou neudělal. Jo. Ty potřebuješ... No, už jej, no, vidíš, už jsi tady. Alfa pštros. Divně je, že se mu neukazují životy. Ježi, no, já jsem tady úplně rozkopal. Tak. Dobrý, tady tohle budu muset nějak doladit, protože... Nevím, ani nevím, jak to doladit, ale nějak to budu muset udělat. Tak myslím, že tento díl už je dost dlouhý a že už to pomalu ukončím. Čekaj, ještě si můžeme vzít tady tohodle, je škorpíka. Myslím, že je fakt super. I když možná by se ještě hodil, kdybych si původně vzal tam toho červeného škorpiona, že by měla i červeného pštrosa a i červeného škorpiona. A to už jaký detail. Tady ten modrý se mi teda líbí víc. Barák. Tady mě nezavazilo ve výhledu. Takže jo. Tak jo. Aha, takže loučí se s váma Eskimák Alphaman. Počkat. Aha, tak to je lepší. Tak jo. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, zanechte like, něco mi napište dobrýho. Nějaký rady a připomínky klidně napište. Odpovězte, myslím, že by měla být anketa na našich stránkách webových do doctorbox.webnote.cz. A protože mi tady pštros vytlačuje už škorpiona, tak už to fakt ukončím, takže čau čau.